Nemůžete si cviky, které jste se během pohybové terapie učili, zapamatovat? Mysleli jsme na vás i v tomto ohledu. Máme pro vás brožuru Cvičte zdravě. Vážení pacienti, dostává se vám do rukou publikace, která vám poslouží jako podrobný návod při provádění jednotlivých cviků. Brožura obsahuje pět částí zaměřených na krční, hrudní a bederní páteř, horní a dolní končetiny. Každý cvik obsahuje popis výchozí polohy, provedení, nejčastější chyby a cíl cviku, abyste věděli, kterou partii těla protahujete či posilujete. Máte sedavé zaměstnání? Trpíte nedostatkem pohybu? Máte potíže s pohybovým aparátem? Cvičte zdravě! Spolehlivou a snadno dostupnou prevencí vzniku těchto potíží a zároveň terapii je právě pohybová léčba. Tedy cvičte, budete zdravější, krásnější a spokojenější.